Pokud finančně nejsi tam, kde by si chtěl být a dokonce by si řekl, že jsi na mizině, tak chci, aby si zpamatoval, že to, kde se nyní nacházíš, rozhodně neurčuje to, kde skončíš. Protože ty můžeš svůj život naprosto obrátit o 180 stupňů a dostat se z pozice, kde peněz nemáš moc, do bodu, kdy budeš mít peněz přebytek. Ale aby ses do takové situace dostal, tak se musíš přestat utápět v lítosti, závidět lidem, kteří mají dost a udělat si jasný plán kroků, které uděláš, aby si mohl svoji situaci jednou provždy změnit. Také jsem dřív neměl moc peněz, musel jsem mít dvě práce, každý den jsem rozvážel na kole a ještě o víkendu jsem pracoval na stadionu, abych pokryl své výdaje, jako je nájem, jídlo a tak podobně. A upřímně mě štvalo, nejspíš jsem dokonce záviděl, že moji spolužáci to tak neměli, že každý den mohli jít do restaurací, mohli cestovat, měli ty nejnovější mobily a já jsem musel každý den jít do práce, můj rozpočet byl maximálně 6 liber, každý den jsem si musel vařit a měl jsem v ten moment dvě možnosti, buď si budu stěžovat, utápět se v lítosti, závidět lidem, nebo vezmu za to zodpovědnost a vezmu svůj život do vlastních rukou. A to je ten první krok. Vzít zodpovědnost za náš život a za situaci, v které se nacházíme. Zodpovědnost znamená konec výmluv a obviňování druhých. Bereš to všechno na sebe. A tohle ti dává ohromnou sílu jít a tu svoji situaci změnit. Že pokud lidé stále poukazují, já jsem takový, protože ona, protože škola, protože práce, politika, inflace, počasí, tak tu svoji sílu něco změnit dávají těm druhým. A proto se těmhle lidem nic v životě nezmění. Takže přijmi to, že nemáš peníze jako svoji startovací čáru a je to naprosto v pořádku. Ale jakmile to už není chyba tvých rodičů, školy, státu, tak sám sobě přiznáváš, že tu situaci, v které se nacházíš, jsi vytvořil ty sám. A to znamená, že i ty máš tu sílu jít a změnit to. Proto vzít zodpovědnost nám dává obrovskou svobodu cokoliv ve svém životě změnit. Pokud nejsi ve skvělé formě, vem za to zodpovědnost a běž a změň to. Pokud jsi na mizině, vem zodpovědnost a běž a můžeš to jít změnit. Druhým krokem jsou tvoje dovednosti. Pamatuj si, že na pracovním trhu jsi odměněn za hodnotu, kterou druhým přineseš. Takže čím hodnotnější se staneš, čím větší hodnotu jsi schopný přinést ostatním, tím samozřejmě budeš i více finančně odměněn. Proč v KFCčku, v Mekáči nebo dalších fast foodech máš minimální mzdu? Protože jsi jednoduše nahraditelný. Kdokoliv za pár hodin, možná za pár dní, na těch nejnižších pozicích to zvládne také. Takže jednoduše tě kdokoliv může nahradit. Ta tvoje hodnota není veliká, proto i ty nejsi odměněn ve velkém. Takže je důležité se zaměřit na své dovednosti, na ty oblasti, v kterých vynikáš, v kterých ostatní nevynikají. Takže zamysli se, jakou hodnotu už máš pro ostatní. Jaké jsou tvoje silné stránky? Které dovednosti ovládáš a ostatní ne? Možná jsi dobrý v komunikaci, v organizování věcí, možná jsi dobrý v jazycích, s čísly. Zamysli se nad svými silnými stránkami. A pokud tolik cenných dovedností ještě nemáš, tak je důležité si vybrat jednu a jít takzvaně all in. Já jsem přesvědčený, že každý člověk, který by se naučil lépe komunikovat a prodávat, tak už se nikdy nemusí bát o svůj příjem, protože každá firma něco prodává. Takže když se staneš skvělý v prodeji, tak vždycky to bude mít obrovský benefit pro tebe. Dokonce nyní koučuju Shauna z Irska, který rok v kuse šel all in na prodej a nyní si vydělává 350 až 500 tisíc korun měsíčně a to prodává 6 hodin online, takže může být kdekoliv na světě 5x týdně. A možná si říkáš, jak je to sakra možné, že on té firmě přinese 3,5 až 5 milionů korun každý měsíc, takže ta firma je velice ochotná mu dát 10%. Proto opravdu říkám, když se naučíš prodávat, tak to bude mít obrovský dopad na tvůj život.
A pokud tě prodej zajímá, tak ti nechám v popisku tohohle videa odkaz na YouTubeové video, kde ti ukážu, jak můžeš začít vydělat 50 000 korun měsíčně prodejem. Takže první krok je vzít zodpovědnost za svoji situaci. Druhý krok je zamyslet se, jakou hodnotu můžeš přinést ostatním. A třetí krok je zrušit všechny zbytečné výdaje. Ať už je to YouTube Premium, máš Voyo, máš Netflix, máš Spotify Premium, také si přestaň odkládat 500 korun na SP500, to je stejně k ničemu, a zbav se veškerých zbytečných výdajů. Spousta lidí mi řekne, že jsou broke, ale stále chodí do Mekáče, stále chodí do restaurací, protože spousta lidí má tu mentalitu short term gain, long term pain. Takže mi řeknou, ale Vášku, já jsem měl chuť na McFlurry, já jsem chtěl nějaký McFucking Chicken, tak jsem si to dal, ale krátkodobě ano, získají radost, ale dlouhodobě je to bolest, protože se nikam neposouvají, zůstávají v té stejné situaci. A já chci, aby si to převrátil, takže short term pain, long term gain. A když budeš mít takovouhle mentalitu, že jsi ochotný něco v krátkodobém měřítku obětovat, aby si dlouhodobě měl obrovské benefity, tak budeš jeden z mála a budeš ten, co si vytvoří mega život. A chci, aby si ušetřené peníze vzal a koupil si za ně rychlost. Rychlost, aby ses co nejdříve naučil dovednost, která ti pomůže už nebýt na mizině. Takže pokud vidíš nějakou knížku, seminář, kurz, který ti pomůže si danou dovednost vytvořit, tak neváhej. Raději prodej svůj PlayStation, investuj do sebe a pak si jich budeš moct koupit stovky. A ne, nemusí ti to trvat roky, než se z dané situace dostaneš, protože skrz vzdělání a investice do sebe si kupuješ rychlost. Takže to, co někomu trvá 5 let, ty zvládneš za 6 měsíců. Proto chci, aby si nějakým způsobem žil skromněji, ale co nejvíce investoval do sebe, aby se co nejrychleji posunul k bodu, kdy už budeš mít peněz přebytek a už nikdy nebudeš uvažovat nad tím, že budeš na mizině. Že jsi vytvořil dovednosti, které jsou hodnotné a lidé jsou za ně ochotní zaplatit. A napiš mi do komentáře, jaké bullshit výdaje si konečně ochotný odstřihnout. Poté čtvrtý krok je jít takzvaně all in. Pokud už tě štve, že stále nemáš peníze, že jich nemáš dost, tak je čas vybrat si z druhého kroku jednu dovednost a jít all in. Opravdu, vstaň se v té dovednosti co nejlepší. Pokud chceš jiné výsledky ve svém životě, tak musíš udělat něco jiného. Takže vyber si nějakou žádanou dovednost, ať už je to prodej, marketing, design, střih videí, vyber si něco a udělej maximum pro to, aby se co nejdříve a co nejefektivněji v dovednosti zlepšil. Odinstaluj si veškeré rozptýlení a ponoř se do toho. Poté si jednoho dne poděkuješ, že si to udělal. Je to krok, který spousta lidí není ochotná udělat, ale pokud ty ano, tak to bude mít zásadní dopad na tvůj život. A nachystej si plán, jak se každý den budeš v dané dovednosti zlepšovat a udělej to co nejpraktičtější. Takže pokud chceš studovat komunikaci, tak si na to nečti knížky, to ti nepomůže. Ale raději běž před zrcadlo a tam přednášej a tak se mnohonásobně zlepšíš. Pokud se chceš naučit anglicky, tak nepoužívej aplikaci jako Duolingo, to tě nikam neposune. Raději zavolej kámošovi a bavte se anglicky, nebo nahraj video sebe samého, jak mluvíš o svých plánech, o svých snech, nebo co se za ten den naučil. Ale využij ten čas co nejefektivněji. Můžeš se učit z knížek, ale to ti nikdy nedá tolik, jako když se začneš učit praxí. A to mě přivádí k pátému kroku. A to je nečekej, až příležitosti přijdou k tobě a buď proaktivní, běž proaktivně do akce. Udělej si profil na freelancerských stránkách, no zeptej se svých kamarádů, svých blízkých, jestli někdo s něčím nepotřebuje pomoc, nebo jestli někoho takového neznají, ale běž těm příležitostem naproti. Nečekej, až se tvoje situace nějakým zázračným způsobem změní, běž tomu naproti. Protože možná si jeden e-mail, jeden telefonát do toho, aby se tvůj život naprosto změnil. A pokud nemáš moc závazků, nemáš rodinu,
tak neboj se pracovat klidně zadarmo, protože zkušenosti, které získáš, jsou v téhle fázi mnohem cennější než peníze. Ty zkušenosti, které získáš, ti vždycky pomůžou vydělat spoustu peněz. Ale nepiš lidem, jak spousta lidí píše, někdy mi napíšou: Vašku, budu pro tebe pracovat zadarmo, chci se o tebe něco naučit. Já nikdy nebudu mít motivaci tomu říct ano, jaký je tam benefit pro mě. Když jenom z té zprávy je mi jasné, že toho člověka budu koučovat a můj coaching vůbec není levný, takže i když ten člověk bude pracovat zadarmo, tak mě bude stát stovky a stovky tisíc korun. To raději si najmu experta. Ale co kdyby ten člověk mi napsal, že má dovednost, kterou potřebuju ve své firmě a řekl, že klidně bude pracovat zadarmo, tak ta konverzace bude vypadat úplně jinak. A pamatuj si, spoustu lidí, které sleduješ, ke kterým zhlížíš, to neměli jednoduché, nenarodili se s miliony korun na jejich bankovním účtě, ale postupně na sebe pracovali a vybudovali se do bodu, kdy přináší tak obrovskou hodnotu ostatním, že oni jsou za to ochotní zaplatit. Takže podívej se na jejich cestu, přečti si jejich knížku, podívej se na dokument o nich a zjistí, že to vůbec nemělo jednoduché, že na sobě museli první hodně pracovat, byli nepopulární, dokud se to pro ně nepřevrátilo. A v ten moment si uvědomí, že oni nejsou v ničem jiní než ty. Takže nyní je míč v tvých rukou. První krok je tedy vzít zodpovědnost za svůj život, přestat si stěžovat a obviňovat druhé. Druhý krok je zanalyzovat své silné stránky, své dovednosti a pokud žádnou cennou dovednost ještě nemáš, tak si vybrat jednu. Odstřihnout veškeré zbytečné výdaje, jít all in na danou dovednost, aby se stal co nejhodnotnějším a v neposlední řadě proaktivně hledat příležitosti a zakázky, které ti pomůžou se dostat z nynější situace. A vždycky si pamatuj, to, kde jsi nyní, rozhodně neurčuje to, kde můžeš být za rok, pokud na sobě budeš pracovat. Takže nezapomeň dát odběr, ať ti žádné nové video neunikne, dej like, pokud se ti video líbilo, budu se těšit u dalšího a jako vždycky pamatuj žít naplno.